Reakce je, že bereme na vědomí jejich dohodu, konec konců se nám jiného zbývá a půjdeme do opozice. To bylo riziko, kterého jsme si byli od samého počátku. Co se týká jejich nabídky na místo v radě, to není nabídka, ale výsměch. Myslím, že ani nemyslí vážně, že bychom něco takového mohli akceptovat, nebo já osobně bych mohl akceptovat. Považuji to jenom za součást hry, aby se dalo používat jako argument, že jsme dostatečně kooperativní. Ale na kontrolní pozici je kontrolní výbor. Pokud to myslí vážně a měli by to myslet vážně, protože kdo jiný než nejsilnější opoziční strana by měli hrát roli kontroly, tak bychom měli požadovat a měli dostat předsedu kontrolního výboru a mít většinu v tomto výboru. O tom nejsem rozhodnutý, o tom jsme zatím nemluvili, to je na jednání uvnitř našeho klubu. Co říkáte tomu, jak rychle tyto strany dali dohromady a vlastně podepsali? Vlastně smlouvu a oni podepsali paradoxně, každá strana zváží, ani u toho nebyli zástupci obou dvou stran. Pro mě je to poslední a poměrně významný signál, že tato dohoda byla připravována delší dobu navzdory tomu, co tvrdí obě strany. Není dost dobře možné, podle mého názoru i technicky, dosáhnout programové schody a dotáhnout tu koaliční smlouvu takto rychle. Ještě včera odpoledne, vlastně večer po našem jednání, kolem 8 hodiny na tiskové konferenci, pan docent Svoboda říkal, že spolu vůbec nemluvili a vůbec nejednali, což mě připadá krajně nepravděpodobné za těchto okolností. Na magistrátu ještě jedna opoziční strana, plánujete si nějakou spolupráci? To určitě sám nemyslíte vážně, samozřejmě pro TOP 09 není akceptovatelná jakákoliv práce s komunistickou stranou. My to bereme tak, že my jsme nejsilnější opoziční strana a tudíž máme za to, že my bychom měli nárokovat to místo v kontrolním výboru. Když jste se o podpisu té koaliční smlouvy dozvěděli, jaká byla vaše první reakce? První reakce, je to hotovo, je to něco, co se dalo očekávat, překvapení se nekoná, bohužel. A osobně pro vaši politickou dráhu máte takový vztah? Já jsem neudělal žádné definitivní rozhodnutí ohledně mojí politické dráhy. Já jsem šel do těchto voleb s cílem, abychom získali rozhodující sílu na radnici. Získali jsme díky voličům sílu dostatečně velkou, ale jak je vidět, tak ne dostatečně velkou k tomu, abychom dokázali sformovat koalici. Ale rozhodně budeme vidět a rozhodně nebudeme rezignovat na to, co jsme voličům slibovali. Ne, to jste, ne. Samozřejmě, že opozičním zastupitelem budu. Naopak říkám, že nebudeme rezignovat na to, co jsme voličům slíbili. Já jsem od začátku říkal, že v případě, že tato varianta nastane, to znamená koalice proti nám, takže já zůstávám opozičním zastupitelem a svoji práci si odpracuji. Je nějaké lidské zklamání? Snad trochu. Ale zase v tomto směru jsem nešel do politiky s velkými očekávání, takže to není až tak dramatické. Myslíte si, že existuje varianta, že se objeví nějaké protestní hlasy při hlasování o té důvěře, kterou rada bude potřebovat, ať už je to pan Dienstbier nebo ty slabší, které zazněly? Tak pan Dienstbier to řekl celkem jednoznačně, to znamená, že tuto koalici nepodpoří, předpokládám, že u svého stanoviska vydrží. Co se týká ostatních, nevím, protože takto do detailu já dovnitř ODS a ČSSD nevidím. Na čem postavíte, jestli můžete třeba pojmenovat nějaké parametry a ty priority té opoziční účasti? Priority jsou celkem jasné a vyplývají z toho, co jsme slibovali voličům v našem programu. My vidíme velké rezervy v oblasti transparence, v oblasti veřejných zakázek, v oblasti těch běžících kontraktů. Jako zastupitelé budeme mít samozřejmě daleko větší pravomoce z hlediska získávání informací. Vytvoříme týmy, které se budou zabývat jednotlivými kauzami a budeme tlačit na radu, na zastupitelstvo a samozřejmě budeme používat i cestu medializace a zveřejňování. Zveřejňování, to by stejně byla naše politika, i kdybychom byli v radě. Znamená, pustíte se i do těch útrop, těch kauz minulých, budete mít přece jenom přístup k mnoha informací. Nechci teď předjímat, do jaké míry budou priority v kauzách minulých nebo budoucích. Teď je potřeba, aby radnice fungovala lépe a my se tomu budeme snažit přispívat z pozice opoziční strany. Pochopitelně ty věci nejdou úplně oddělit. Máte tady kauzy, které jsou, nebo kontrakty, které jsou běžící, vypisují se další výběrová řízení a nejde obvykle jenom o to, teď začíná nějaká kauza. Máte tady, ať už je to již známá čistí na odpadních vod nebo Opencard, to jsou
jsou projekty, které běží, ale na kterou jsou vypisována nová výběrová řízení, takže oddělit to úplně nelze. Kalkulujete ještě nějakým způsobem tou žalobou strany Zelených, která má dopisovat ústavnímu soudu? Soud rozhodne, jak rozhodne. V našich kalkulacích nebylo ani to rozhodnutí městského soudu, jak se nám snaží podsouvat ODS, a já rozhodně nechci předjímat výsledek jednání soudu. To je na ústavním soudu rozhodné a výsledek budeme respektovat, ať bude takový nebo makový. Děkujeme.